lidi, já jsem Jakub Šťastný a vítám vás u dalšího videa. Jak začít? Určitě mě vidíte teďka sedět v jiném autě než v oktávce. To je jedna věc. Druhá věc je, jaký auto to je a je to bavorák. Osobně jsem proti bavoru a vždycky, když jsem slyšel, že někdo si kupoval bavora, tak prostě tam mám takový to v hlavě. A zase nějaký mladý šulda, sotva řidičák, koupí si nějakou 36 s rezavilou, kde prokluzuje spojka a chce machrovat před Hyperlou na parkovišti. Vidím to úplně u všech bavoráků a jsem zhnusejnej bavorákama. Ale když si mě jeden známý svezl modelem, který mě vytrhl dech, a když jsem to viděl poprvé, tak jsem se zamiloval a řekl jsem si, že jednou to auto chci mít. Je to jediný bavor, který se mi líbí a kterýho jsem chtěl a chci a furt ho chci. Už ho mám a jsem za to strašně spokojený, ani nevíte jak. Co to teda je? Je to model E60 520. Já konkrétně mám 2.2 benzín. Má to 126 kW a 168 koníků. Není to žádná sláva na tato auto, ale bohatě to stačí, takže nějaký to agresivní jízda nebo takový, tak samozřejmě se asi počítat nedá, ale i tak je to svižný. Jinak, co k tomu říct dál, opravdu nevím, protože mám to nově, bude se na tom určitě dělat hodně věcí, teďka už mám teda zatonovaný okna, protože to byla jedna z prvních věcí, co fakt jako jsem chtěl, ať tam nejde vidět a pojedeme takový spíš mafiono clean style, takže chci spíš všechno do tmavé, do černé, takže určitě pár věcí tady bude. No a já fakt nevím, co dále říct, protože i na druhou stranu oktávky mi je strašně líto za těch 3,5 roku, nebo jak dlouho jsem ji měl, tak jsem do ní narval nespočet peněz, což o tom ve finále není ta řeč, je to spíš o tom, že to auto jsem měl skoro do šroubku rozebraný, strávil jsem na tom nespočet hodin, dřel jsem na tom, potil jsem na tom krev, nemůžu říct, že mě nikde nenechala, fakt nenechala, dojel jsem vždycky. A myslím si, že ze série z 97. roku jsem ji vyšperkoval na úplně nikam jinam. Já fakt nevím, co na to říct, protože nejradši bych si nechal i oktávku, i bavora, ale samozřejmě nedokážu živit obě dvě auta ještě s motorkou. Takže jsem rozhodl prostě, že oktávka půjde z domu i motorka a budu živit jenom bavora. Je to krásný auto, vždycky jsem ho chtěl, jak jsem říkal. Takže pojďte se na něho podívat, jak teďka vypadá.
Tak, já myslím, že se na autě práce povedla na těch zatmavených oknech, což je velký díky Luďovi. Můžu jenom doporučit, kdyby něco chtěli se zatmavit okna, tak mě dejte vědět, já to s ním domluvím. Po případě nálepky, tak můžete rovnou přeze mě, takže taky dělám nálepky. Jinak, co říct, v dalších videů se podíváme na to, jak se loučím s oktávkou, protože už je celkem dosti kupců, zájemců o to auto, takže mrkneme na evidenčku, na úřad a rozloučíme se s oktávkou. Samozřejmě do budoucna budu řešit další videa na oktávce, co se týče přehazování těch sedaček, jak jsem vám slíbil, plus to tajné otevírání kapoty. To mám v rychlosti stočený, uvidíme, jak to zvládnu sestříhat v rychlosti. A jinak do budoucna se ještě můžete těšit na nějaké ty úpravy na bavců, takže tam budeme dělat hudbu, potahování, folie, plus nějaký to ambiente svícení, co mám v plánu. Pak samozřejmě nějaký M-paket, bych chtěl sehnat nějaký kola určitě, takže určitě se na co máte těšit a doufám, že tady ten bávor se mi celkem povede dostat do nějakého pěkného stylu. A doufám, že se vám tohle bude líbit a nebudete na mě naštvaní, že opouštím koncern a jdu k bávoru. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a poprosím vás o like, sdílení a odběr. Takže zatím ahoj.